Tak krásný dobrý čtvrteční podvečer vám přeji. A ještě, jako je zvykem, vydržíme minutku dvě, než se připojí i zbytek sledujících. Pojďme se tady podívat na fotky, momenty z různých akcí, které naše vysoká škola pořádá. Pojďme se tady podívat a za chvilku začneme. Jste tedy možnost vidět záběry z několika akcí, které naše škola pořádá. Jsou tu akce vzdělávací, poznávací, zábavně kulturní a mnoho dalšího. To bylo tedy na začátek. Já bych se vám představil, mé jméno je Daniel Svoboda. Na Škoda Auto Vysoké škole momentálně studuji navazující specializaci, a to řízení mezinárodních dodavatelských řetězců. Na Škoda Auto Vysoké škole jsem zároveň studoval i bakalářský obor a krom toho, že jsem studentem, jsem i praktikantem zahraničního oddělení. To by bylo tedy krátce o mně. A jak jsem již říkal, díky fotkám jste měli možnost vidět jak exteriér, tak interiér naší školy. Pojďme se ale společně podívat, společně s kolegyní a spolužečkou Ivčou, na to, jak to u nás vypadá ve škole vevnitř. Pojďme si tedy pustit krátké video. Ahoj, moje jméno je Ivča, vítám vás na půdě Škoda Auto Vysoké školy a dneska vás vezmu sebou na prohlídku, tak pojďte za mnou. Právě se nacházíme v našem atriu, tady probíhají různé akce školy, například Career Day, to je studentský veletrh pracovních příležitostí, anebo Bentley a Porsche Days, kdy vlastně auta parkují přímo tady uprostřed atria. Sídla kateder jsou různě rozmístěna po budově školy. Škola je rozdělena do tří části. Do části budovy A, části budovy B a do části budovy C. V každé z těchto budov jsou učebny a kanceláře číslovány podle pater, ve kterých se nacházejí. V naší menze si můžeme vybrat z několika teplých jídel, tak se pojďme podívat dovnitř. Dobrý den! Dej si kafe? Teď projdeme podél časové osy, která mapuje historii Škoda Auto Vysoké školy až nahoru do druhého patra. Tam navštívíme místo nejdůležitější pro všechny nové studenty a tím je studijní oddělení. Dobrý den, mé jméno je Lucka Kočí a se mnou se budete potkávat na studijním oddělení. Jsme v průchodu mezi budovou A a B a jdeme na zahraniční oddělení. Mimo jiné, z tohoto průchodu je krásný výhled na okolí řeky Jizery. Ahoj, já jsem Věrka. S námi se budete setkávat v případě, že se rozhodnete vyjet do zahraničí, a to jak za studiem, tak za praxi. V současné době máme více než 60 partnerských univerzit, a to nejenom v Evropě. A na praxi můžete vyjet v podstatě na jakoukoliv škodováckou pobočku v Evropě nebo třeba do německého Porsche. Teď se nacházíme v průchodu mezi budovou A a B. Je to taková vlastně naše chill zóna, které říkáme skleník, tady se schází vlastně nejvíc studentů a pracují na různých projektech, úkolech a tak dále. A my se teď budeme podívat na některé z našich tříd. Začneme touhle počítačovou učebnou.
Škoda Auto Vysoká škola má blízko k automotiv a proto se i třídy nesou v tomto duchu. Přesunuli jsme se do druhého patra, zde se nachází kancelář pana rektora, pana prorektora, paní kvestorky, ale také je kontroling, účetní a personální oddělení. Pokud se vám líbila naše prohlídka, navštivte naše internetové stránky anebo nás sledujte na sociálních sítích. Budeme se na vás těšit. Nashledanou. Já vás vítám i po třetí z našeho studia, dnes už to bude asi poslední přivítání z mé strany. Takže pojďme se tedy vrhnout na samotný program, co vás dneska čeká a nemine. Stejně jako v minulých dílech, i dnes nás navštíví tři hosté z naší vysoké školy. Dva se k nám připojí fyzicky zde ve studiu, jeden z nich stejně jako minule bude připojen online v naší obrazovce. Takže to byl tedy program zkráceně. Já ještě než začneme zmíním, vidíte za mnou internetové stránky www.naskokpredstartem.cz jako tedy Naskok před startem, který můžete získat, pokud právě tyto internetové stránky navštívíte. Zde se dozvíte veškeré potřebné informace, které by vás mohly zajímat jakožto uchazeče o studium na naší škole, a to nejenom pokud se hlásíte na bakalářské, ale samozřejmě i na navazující magisterské studium. Zároveň připomínám, že na těchto internetových stránkách probíhá soutěž, která trvá až do konce dubna, kde máte možnost po, řekněme, vyplnění a odeslání kompletní přihlášky ke studiu, tak budeme poté losovat tři z vás, tři výherce, kdy první cenou je získání stipendia na celý akademický rok, to znamená, že tedy celý rok u nás budete studovat zadarmo. Druhé a třetí místo je potom ohodnoceno semestrem zadarmo, takže stipendium na jeden semestr. Takže určitě neváhejte, je to skvělá příležitost, jak vlastně si finančně ulehčit studium. Takže to byla teda naše soutěž a než pozvu prvního hosta, kterým bude inženýrka Bára Bukovanová, koordinátorka našeho zahraničního oddělení, zmíním, že se ještě můžete těšit na docentku Romanu Čižinskou, členku katedry financí a účetnictví, a jako třetí host se k nám připojí inženýr Štěpán Lacina, absolvent Škoda Auto Vysoké školy. Nyní už bych tady rád pozval Báru k nám do studia. Dobrý den. Tak, ahoj Baru, moc krát děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Tak doufám, že se ti tu zatím líbí. A takže tedy inženýrka Bára Bukovanová, koordinátorka zahraničního oddělení naší vysoké školy. Baru, rád bych tě poprosil, kdybys mohla říct pár slov o sobě, říct, jaká je tvá náplň práce, popřípadě představit tým zahraničního oddělení Škody vysoké školy. Určitě, děkuji za slovo. Tak já se ještě jednou představím. Moje jméno je Barbora Bukovanová, jsem koordinátorkou zahraničního oddělení, ještě s kolegyní Denisou Římalovou. Máme také praktikanty, tady Dana Svobodu a Věrku Herčutovou, kterou jste mohli vidět v předchozím videu. Zahraniční oddělení na Škoda Auto Vysoké škole má na starosti správu mezinárodních projektů, spolupráci se zahraničními vysokými školami. Dále jsme určitou podporou pro uchazeče do anglických programů, případně cizince, kteří se hlásí do programů českých. Pomáháme s nostrifikacemi, vízovými záležitostmi a samozřejmě také pořádáme mezinárodní eventy, které naše škola pořádá jak v Mladé Boleslavi, tak v Praze. Super, Baru, moc krát ti děkuji takhle za milé představení. To byl tedy náš první host a než si sem pozveme druhého hosta, pojďme se společně podívat na video představení katedry financí a účetnictví. Pojďme na to. Dobrý den, já jsem Romana Čižinská a už 14 let působím na katedře financí a účetnictví. Spolu s mými milými kolegy z katedry garantujeme a vyučujeme předměty věnované podnikovým financím, daní a účetnictví, a to nejenom v tuzemském, ale i v mezinárodním kontextu. V našich předmětech se dozvíte, jak podnik funguje z hlediska finančních toků, jaké jsou jeho peněžní vazby k okolí a jakými způsoby můžete hodnotit a ovlivňovat jeho výkonnost jako budoucí podnikatelé nebo úspěšní manažeři. To
bylo tedy představení našeho druhého hosta. Já vás zde vítám. Dobrý den, paní docentko. Dobré odpoledne. Jsem moc rád, že jste i vy přijala naše pozvání. A stejně jako u Báry, i vás bych chtěl požádat, zdali byste se nám a hlavně našim posluchačům mohla v krátkosti představit, říct například, jak dlouho už na naší vysoké škole působíte a také například, v jakých předmětech vás budou moci potkávat budoucí studenti. Tak na Škodalto vysoké škole působím od roku 2006, to znamená už 15. rok. Několik let jsem zastávala pozici vedoucí katedry financí a účetnictví a momentálně jsem garantem bakalářského studijního programu Ekonomika a management. A co se týče předmětů, tak jsem garantem a vyučující základního kurzu v bakalářském studiu věnovaném podnikovým financím. Ten kurz se jmenuje Finanční řízení podniku. A v magisterském studiu potom manažerské finance, což už je kurz pokročilejší a taky je povinný vlastně napříč všemi těmi studijními specializacemi. Čili potkám se vlastně se všemi studenty v rámci jejich studia. Tak, takže ať už se hlásíte na bakalářské studium, či na navazující magisterské, docentka Čičinská vás určitě nemine, a to myslím jenom v dobrém. Páč, koho zajímá finančnictví, ať už více či méně, určitě skvělé předměty, spousta příkladů z praxe a tak dále a tak dále. Já vám moc krát děkuji takhle za vaše představení. A než se k nám přidá virtuálně náš třetí host, inženýr Štěpán Lacina, absolvent Škodauto vysoké školy, pojďme se podívat na video, které si pro nás připravili absolventi naší školy. Pojďme na to. V prvé řadě bych určitě řekla, že jsem využila tu možnost, tu zkušenost z té půlroční praxe. Protože člověk tím získá úplně, jako najednou se dostanete do jiného světa, kde vidíte, jak ty lidi pracují, jste součástí toho týmu, ty kolegy de facto můžete stínovat. Mně se v CS Cargo podařilo se dostat do týmu k vedoucím pracovníkům, takže jsem viděla, jak řeší ty dané situace, ty krizové situace, jak vedou porady, a to pro mě bylo hrozně důležité. Já bych možná zase začal tím, co je podle mě stejné. A stejné je to, že škola přistupuje ke svým studentům nikoli jako k nějakému inventárnímu číslu, protože jich má desetitisíce, ale přistupuje k ním jako k individualitám, k osobám, které mají svůj příběh, mají svoje starosti, radosti a taky mají svoji cestu k tomu vzdělání. A z mého pohledu, tak jako před dneska už 15 lety, kdy já jsem tady začínal studovat, nebo ještě víc, tak dneska platí stejně tak, že ten student si tady může najít to důležité, to, co ho baví. Je to veliká individualizace, třeba i silná výuka cizích jazyků, také nebývá toto vždy zvykem. Co se změnilo? Změnilo se toho strašně moc a to je samozřejmě díky škole, díky lidem, kteří na ní pracují, ale i díky studentům. Moje první pracovní zkušenost byla ve společnosti Bentley Motors, pak jsem pokračovala tady v Mladé Boleslavi. Jsem našla praxi na oddělení logistiky ve Škoda Auto, ale pak jsem chtěla ještě vyzkoušet několik oddělení, takže jsem ještě odjela na pracovní stáž do Německa, ale taky automobilový průmysl do Wolfsburgu a pracovala jsem na oddělení produktového marketingu ve Volkswagenu. A pak jsem se vrátila zpátky sem a vlastně nabídli mi prostě práci. Nabídli mi to moje kolegové, se kterými jsem spolupracovala během praxi. A prostě jakože někdo mě doporučil a pak jsem měla několik pracovních pohovorů a nakonec to vyšlo. Naprosto zásadně pomohli ten podnik a ten biznis a to podnikání rozjet. Já si popravdě neumím vůbec představit, jak bych podnikal, kdybych neuměl nebo neznal nějaký aspoň základy účetnictví, neuměl se orientovat ve výkazech. Právo je předmět, který se vyučoval na ŠAVŠ, zase spousta věcí, které se potom dali aplikovat, použít. Určitě bych vyzdvihla, na co se hodně dívám zpátky do studia, tak jsou praktické předměty, které jsme měli. Určitě jsem vděčná za to, že jsem měla možnost podívat se, jak funguje
třeba výroba ve Škoda Auto, nahlídnout do velkého mezinárodního podniku a to, jak to tam funguje, jaké tam jsou procesy, a což umožnila výuka na Škoda Auto vysoké škole. To je docela zajímavý příběh, protože já jsem vlastně nastoupila na ŠAVŠ až na navazující magisterské studium. Můj bakaláře jsem získala ve Zlíně na Univerzitě Tomáše Bati. A vlastně pak mě život odvál sem do Čech na Mladou Boleslavsko, tak jsem nastoupila sem a naši spolužáci byli tak strašně proaktivní, že za námi zvlášť přišli a začali nám vyprávět, že tady vlastně kluk nebo holka ze stejného města. No to pro nás byl, nebo aspoň teda pro mě, byl docela šok, protože Ondru neznám z Prostějova a Prostějovi, nevím, jestli znáte Prostějov, ale Prostějov je prostě malý město. Takže jsme se seznámili až tady díky našim spolužákům, kterým teda musíme poděkovat tímhle způsobem. Popřál bych jí hlavně, aby produkovala spokojený a šťastný lidi. A těm studentům samotným bych přál to, aby zažívali to, co my jsme zažívali právě v tom prvním z prvních ročníků. Tu atmosféru a pohodu a no stres. Takže to by tady bylo video od našich absolventů, během něhož se k nám připojil i třetí host, a to inženýr Štěpán Lacina, absolvent Škoda Auto vysoké školy. Dobrý den, pane Lacino, slyšíme se, vidíme se? Určitě, doufám, že mě slyšíte, já vás výborně a přeju hezký den všem do studia a také všem, kteří nás sledují online u svých počítačů, tabletů nebo telefonů. Super, já vám moc krát děkuji, pane Lacino. A stejně jako u předchozích hostů, i vás bych se rád zeptal, nebo poprosil o krátké představení a zároveň bych se rád zeptal, co jste na Škoda Auto vysoké škole studoval, jaký obor a jaké je vaše aktuální zaměstnání? Tak já jsem studoval na Škoda Auto vysoké škole bakaláři, vlastně řízení podnikové ekonomiky a obchodu. Potom jsem navázal v magistru na globální podnikání a marketingu. To byly oba super obory, které mě dobře připravily na moje budoucí povolání. Dneska pracuju ve Škoda Auto. Jako praktikant jsem začínal v roce 2007, od roku 2009 jako kmenový zaměstnanec a dnes jsem zodpovědný za sociální vztahy a HR compliance, což možná zní dost odtažitě, ale jsou to témata, která se týkají personalistiky, jednání s odbory, řešení pracovně právních tématik, řešení různých mzdových benchmarků, statistik a také témata spojená právě s dodržováním všech pravidel v oblasti personalistiky. Takže určitě moc zajímavá pozice, už se k tomu ještě vrátíme. Já vám prozatím, pane Lacino, moc krát děkuji za představení vás i vašeho studia a vaší práce a za okamžik se k vám zase vrátíme. Prozatím moc krát děkujeme a já se vrátím k Báře. Baru, ty jako koordinátorka zahraničního oddělení si určitě ta nejerudovanější osoba k tomu, aby s nám a na našim divákům pověděla něco o možnostech zahraničních výjezdů, studijních, pracovních, partnerských společnosti, Double Degree, je to tvoje. Určitě. Děkuji. Tak na Škoda Auto vysoké škole mají studenti možnost vyjet na praktickou stáž do zahraničí. Vlastně v jejich pátém semestru bakalářského studia je to i povinností strávit někde půl roku na praktické stáži a mohou tomu využít právě tu možnost vyjet za hranice naší republiky. Máme několik partnerských společností nejen v Evropě, ale i mimo. Dále také je možnost vyjet do zahraničí nejen v rámci praktické stáže, ale také studia. Studijních nebo vysokých zahraničních škol máme více než 60. Studenti si mohou tedy vybrat z vysoké nebo z širokého spektra partnerských institucí, zase nejen v Evropě, ale také v Asii. A nejpopulárnější školy, které bych mohla zmínit, jsou školy
ve Finsku a v Rakousku, protože s těmito dvěmi školami máme double degree program, kam studenti mohou vyjíždět v rámci bakalářského studia a také navazujícího magisterského. Nevím, jestli teď mám rovnou rozebírat, co toto double degree program je. Určitě můžeš. Můžu. Studenti vlastně studují a předepsané předměty, které jim potom podpoří to, že vlastně když u nás úspěšně dokončí studium, tak získávají dva tituly. Tedy nejen titul z naší vysoké školy, ale také titul z té zahraniční. Takže super, já ti Baru moc krát děkuji takhle za prezentaci možností výjezdu studijních, pracovních a double degree, určitě velmi zajímavé. A ještě bych se rád zmínil, kdyby vás cokoliv zajímalo, jakékoliv téma, které jsme zmínili, anebo právě které jsme nezmínili a chtěli byste se zkrátka jenom zeptat, určitě neváhejte a dole pod videem v komentářích se můžete ptát, co vás napadne. Všichni vám velmi rádi odpovíme. Takže to bylo ještě jenom takhle krátká vsuvka, moc krát děkuji Baru. A já bych se vrátil ještě k paní Čižinské. Vy už jste zmínila určité předměty, které vyučujete jak na bakalářském stupni studia, tak potom na tom magisterském. Takže už víme, co vyučujete a já bych se vás rád zeptal, jak vlastně hodnotíte ty poslední měsíce té výuky, kdy jsme vlastně přešli z toho klasického modelu na ten distanční, onlineový, internetový, vzdálený a tak dále. Jak vy to vnímáte? Tak když se podívám zpětně, tak musím říct, že jsme rozhodně tedy netápali nebo neváhali, protože vedení naší školy v celku, jako nechci říkat ani v řádu dnů, protože to byl řád hodin, rozhodlo o tom, jakým způsobem budeme v té výuce pokračovat. Takže velice rychle jsme byli proškoleni v té platformě Microsoft Teams a velice rychle jsme věděli, že tedy budeme dál vyučovat ty své předměty podle rozvrhu, čili ta reakce byla blesková. A když to zpětně hodnotím, tak já jsem se vlastně ještě ani nestihla divit, co se to stalo a k jaké změně došlo. A najednou už je to vlastně rok za námi. A co se týče té výuky, má to samozřejmě spoustu nevýhod, to si nebudeme nic nalhávat, ale já tam vidím i řadu výhod v té flexibilitě časové, v tom, že sice jsme si se studenti od sebe dál, ale ve skutečnosti jsme si vlastně o něco blíž, protože není problém si i kvůli třeba nějaký malý věci, kterou bychom normálně fyzicky neřešili, protože třeba by se studentům nechtělo jít za mnou do kanceláře kvůli tomu jako si rezervovat čas a tak. Takhle jakoukoliv záležitost řeší, cokoliv jim třeba není jasné, jenom vytočí v chatu moje jméno a už můžeme mluvit, můžeme si otevřít, nasdílet Excel, hledat tam různé nesrovnalosti, vysvětlovat si. Takže v tomhle je to perfektní, no. to musím ocenit. Určitě, jenom potvrzuji vaše slova jakožto student, takže opravdu je to tak, i takovou výhodu má ta distanční výuka. A zároveň, kdyby vás zajímalo více o distanční výuce, v našem minulém streamu o tom mluvil pan doktor Neset a jak si můžete všimnout, oba naši akademici najdou mnoho pozitivního i na tomto stylu výuky. Já vám tady moc krát děkuji za vaši odpověď a nyní se vrátíme k panu Lacinovi. Pane Lacino, já od vás vím, že vy jste vlastně jeden z prvních absolventů naší školy a rád bych se vás zeptal na vaše studentská léta. To by bylo za prvé. A za druhé, Baru zmínila studentské výjezdy, tak jestli i vy jste byl na nějakém výjezdu v zahraničí. Tak studentská léta mě vždycky vykouzlí úsměv na rtech, nutno říct, protože Škoda Auto Vysoká škola byla nejen dobrým místem pro studium, ale také dobrým místem pro, řekněme, ten život, který přichází po škole a někdy se velmi dobře s tou školou dá i kombinovat. My jsme díky, řeknu, otevřenosti našich profesorů, profesorek a všech našich kolegyň a kolegů ve škole měli možnost si užít i spoustu legrace, ale samozřejmě to prioritní bylo to studium, byla ta výuka, která nám dala skutečně hodně a připravila nás dobře na budoucí povolání a to, co nás čeká v praktickém životě. A musím říct, že nejen v tom životě pracovním, ale často i v životě osobním, protože jsou témata, která prostě potřebujete i mimo práci a může se vám velmi dobře hodit, co se naučíte z oblasti ekonomie, z oblasti práva,
i z oblasti třeba těch technických předmětů, které na Škoda Auto Vysoké škole jsou, i v netechnických oborech. A to si myslím, že je naprosto unikátní v České republice a je to jedna z hlavních výhod školy, krom toho, co vlastně zaznělo i v tom videu, které tady bylo před chvílí, že ta škola je pořád určitou nikou, dokáže přistupovat ke studentům osobně, individuálně, dát jim prostor pro jejich uplatnění, jejich profilování. To jsou devizy, které zkrátka nenajdete úplně všude, spíše nenajdete téměř nikde. Toho si myslím studenti váží a vážili jsme si toho i my. Co se týká zahraničních výjezdů, je to kapitola sama pro sebe, díky navázání na koncern Volkswagen, ale dneska i mnoho dalších firm je možnost celé řady zahraničních praxí. Já osobně jsem byl půl roku v Bentley, v Crewe v Anglii. Byla fantastická zkušenost z mnoha důvodů. Za prvé pracovní, za druhé vůbec ta zkušenost kulturní, možnost prohloubit si jazykové dovednosti, naučit se starat se sám o sebe. To je třeba věc, kterou dneska také spousta lidí nezažije tím, že se nemůžou hnout z domu, tak fakticky se i toto velice komplikuje a to, co by mladý člověk měl si projít takovou tu fázi, kdy skutečně musí sám za sebe si vybojovat mnoho témat, tak to dneska, a o to dneska lidé trochu přichází. Měl jsem potom možnost být i 6 týdnů během léta v Americe na Global Village pro budoucí, řekněme, lídry v automobilovém průmyslu. Byla taky fantastická zkušenost, 45 národností na jednom místě pracujících na společných projektech, 120 lidí. Úžasný, tam už jsem byl v té době praktikant ve Škodovce, takže to bylo podpořeno i ze strany firmy. A přesně tohleto propojení je zkrátka to, co rozhodlo, proč jsem šel a proč jsem chtěl jít v roce 2003 studovat na Škoda Auto Vysokou školu a proč to v roce 2021 můžu všem doporučit. Výborně, já vám moc krát děkuji za vaše slova o naší vysoké škole. Jak jste viděli a slyšeli, pan Lacina dostal tu příležitost, nebál se a chopil se jí a vlastně dokázal snoubit to studium se svojí kariérou natolik, že vlastně během těch několika let se posunul velmi, velmi vysoko a vlastně nyní, nechci tedy mluvit za vás, ale myslím, že vaše zaměstnání je poměrně prestižní a hlavně vás baví, je to tak? Určitě člověk by měl dělat to, co v životě baví. Samozřejmě všude je chleba o dvou kůrkách a musíte často zvládnout mnoho překážek, které před vámi stojí, a to je život. Ty musíte překonat během studia. Teď je to třeba z části ta situace, která je spojená s pandemií COVID-19, ale i mnoho jiných témat. Musíte zvládnout obtížné zkoušky, musíte se naučit předměty, které vás třeba nebaví. Musíte se zdokonalovat v jazycích, musíte často překonávat určité, řekněme, osobní problémy s některými lidmi. Musíte na tom pracovat prakticky celý život a samozřejmě to sebou nese potom i práce. Na druhou stranu, pokud ta práce dává smysl, já si myslím, že prostě podílet se na úspěchu jedné z nejstarších automobilek na světě, firmy, která má ve světě velice dobrý zvuk a která je úspěšná, tak je fajn. Výborně, já vám moc krát děkuji. Určitě posluchači tohle to velmi rádi uslyšeli a já doufám, že vás to jediné motivovalo k tomu, že naše škola je opravdu ta správná volba právě tady na krásném příkladu pana Laciny. Já vám prozatím moc krát děkuji, pane Lacino, a nebojte, určitě se vás ještě na něco zeptám. Takže to by tedy bylo i druhé kolo našich dnešních hostů. Já připomínám, vidím, že už některé komentáře tady jsou, ale určitě neváhejte a pište komentáře dál. Určitě nám vám moc rádi odpovíme. To by tedy bylo z našich hostů. Já ještě jednou shrnu, kdybyste pozapomněli, nepamatovali si, je s náma Bára Bukovanová, koordinátorka zahraničního oddělení, docentka Čižnická, členka katedry financí a účetnictví a pan inženýr Štěpán Lacina, jakožto absolvent Škoda Auto Vysoké školy a v současné době zaměstnanec společnosti Škoda Auto. Takže můžete klást své dotazy a my se podíváme na první z nich, kterým bude od Márii. Mária se ptá, dobrý den, měla bych dotaz, zda se double degree vztahuje na všechny obory. Tak to bude otázka na Báru. Pardon.
Ano, to jsem tam zapomněla vlastně zmínit na začátku. V rámci bakalářského studijního programu mají možnost studenti vyjet na jeden semestr do rakouského Steyru při studiu specializace management obchodu. V rámci této specializace potom mají také možnost vyjet na celý akademický rok do Finska, do Seinäjoki, a potom, kdo se rozhodne u nás pokračovat na navazujícím magisterském studiu, tak potom, pokud zvolí mezinárodní marketing jako specializaci, může vyjet znovu tedy do rakouského Steyru a získat tedy druhý titul v tom inženýrském studiu. Takže takhle tedy odpověď pro Mariu od Báry ohledně double degree a oborů, ve kterých je to možné. Doufám, Mariu, že takhle stačilo. Kdybyste potřebovala vědět víc, neváhejte a pište. Já bych se zeptal paní Čížinské teďka pro změnu. Vy máte za sebou bohatou akademickou výzkumnou praxi, činnost, a rád bych se vás zeptal, zdali byste byla schopná a ochotná nám povědět něco málo o vlastně rozdílech mezi soukromou vysokou školou, kterou je Škoda Auto Vysoká škola, a tou veřejnou vysokou školou. Tak obecně na prvním místě bych určitě zmínila ten zákaznicky orientovaný přístup, který prostě na té soukromé vysoké škole pravdu cítím. Je to přístup individuální, kdy pro nás je student zákazník výrazněji tedy než na té škole veřejné, a tak s ním taky jednáme. Čili to je určitě jedna z mnoha výhod. A co se týče samotné Škoda Auto Vysoké školy, tak další výhodou, a to není jenom to, že je to škola soukromá versus veřejná, ale je to i tím, jakou má historii, to těsné sepětí s koncernem VW, se společností Škoda Auto a s koncernem VW jako celkem, který potom přináší další benefity, ať už je to možnost absolvování povinné praxe, ať už je to možnost psaní nějakých bakalářských nebo diplomových prací, ať už je to i samotné pokračování v kariéře, které často na tu praxi navazuje. No a pak ten mezinárodní přesah, to je asi taky velká výhoda, jednak posílená výuka jazyků, jednak možnost studovat jazyky, studovat odborné předměty v cizích jazycích, a dále i možnost výjezdu, ať už tedy na ty praxe, jak jsem zmínila, anebo třeba v rámci programu Erasmus+, kdy máme spoustu partnerských zahraničních institucí, kam je možno vycestovat vlastně i mimo EU. Takže to jsou asi ty hlavní výhody. No a potom samozřejmě to krásné prostředí a inspirativní lidi, na které zde lze narazit, ať už tedy v rámci samotného sboru vyučujících, nebo jak to mám nazvat, tak i v rámci té studentské báze, kdy sem přichází lidi prostě s různým backgroundem, z různých zemí, a ta odlišnost interkulturní vždycky přináší různé zajímavé benefity. Určitě, já vám takhle moc krát děkuji za krásnou obsáhlou odpověď ohledně rozdílu tedy soukromé školy, konkrétně naší Škoda Auto Vysoké školy, a veřejné školy. Zároveň bych ještě rád připomněl, že naše prezentace na vás možná působí samozřejmě, že vám chceme ukázat jen to nejlepší a jenom vám povědět prostě ten top toho, a že před váma něco schováváme. Nebojte, žádná negativa naše škola nemá, já jsem toho důkazem, studuju tam vlastně od roku 2016, kde jsem vystudoval bakaláře, pokračuji na navazujícím inženýrském studiu a jsem velmi spokojen, stejně jako řada mých spolužáků. Máme skvělé vztahy jak s provozními zaměstnanci, tak s akademickými zaměstnanci. Individuální přístup, jak zmiňovala paní docentka, opět jenom potvrzuji. Takže nebojte, není to žádná blamáž na vás, určitě ne. A budeme rádi, když se snad co nejdřív budete podívat i naživo k nám do školy, snad nám to podmínky co nejdřív dovolí. A mezitím jsem zaregistroval další dotaz od Anny. Anna by se chtěla zeptat, jestli budeme informovat o studiu v Praze. Aničko, já bych vás odkázal asi na minulý stream, ve kterým naše studentka a také praktikantka naší školy, Kristýna Fajtlová, studující v Praze, vlastně poměrně obsáhle mluvila o těch příležitostech, možnostech a výhodách studia na naší pražské pobočce. Současně tady nikoho z Prahy nemáme. Paní docentko, učíte občas v Praze? Učím občas v Praze. Tak můžete říct své dojmy o Praze třeba. Tak, pražská pobočka na Jižním městě spočívá vlastně v obdobě toho, co se učí v Mladé Boleslavi. Pokud
ten kurz se vyučuje v Mladé Boleslavi, tak se tedy vyučuje i v té Praze a může se potom třeba i sdílet v rámci zkouškových termínů ta možnost, že tedy se nemusí omezovat ten student jenom tím, co je vlastně vypisováno pro tu lokalitu pražskou, ale může vlastně jak na ty přednášky, tak na ty zkoušky jezdit i do Mladé Boleslavy. Co se týče nějakých výhod pro studenty, to mě zaujalo, já jsem se na ten minulý stream dívala a to je asi pravda, že to vyžití v té Praze pro studenty je asi bohatší, myslím teď tímto kulturní vyžití za standardních podmínek, ale to jste říkal, tuším vy, že v Praze je to teda 100% a tady je to 99%, takže zase tak velký rozdíl v tom asi nebude v té zábavě. To bych jako já student vnímala jako asi podstatný, jo, vědět, že ani tady se nebudu jako student nudit. No a co se týče těch vyučujících a obsahu předmětů, to je totožné, čili vlastně v tomto směru je to v zásadě jedno. Takže krátce o Praze. Baru, ty doplníš taky o Praze, teď tě napadlo, mohla bys? Určitě můžu doplnit. My se snažíme na pražskou pobočku dojíždět pravidelně. Teď bohužel v rámci současné situace to není úplně tak časté, ale samozřejmě studenti jak na Mladoboleslavské, tak na pražské pobočce mají úplně stejné možnosti, pokud tedy mají zájem participovat na nějakých mezinárodních projektech či vyjet do zahraničí, neděláme žádné rozdíly a opravdu se studenti mohou přihlásit a spolupracovat s námi. Takže tedy takhle ještě pražská pobočka z hlediska International Office a jak jsem říkal Aničko, minule Kristýna Fajtlová, naše studentka z Prahy, o tom obsáhle mluvila, takže se určitě podívejte na minulý stream, je to na YouTube a na Facebooku. Paní docentka zmiňovala Mladoboleslavskou a studentské vyžití. Já možná bych navázal a zkusil se zeptat pana Laciny, jak on vlastně vnímá lukrativitu vlastně Mladoboleslavská města jako takového. Tak Mladá Boleslav má úplně ideální polohu, protože to máte kousek do Prahy, máte to kousek do Českého ráje, kdo rád lyžuje, tak je za 35 minut na Ještědu, takže to vyžití je v té normální době skutečně bohaté, je tady městské divadlo, je tady možnost jezdit na kole, jsou tady závody v dračích lodích a tak podobně, takže samozřejmě Mladá Boleslav je menší město, má 45 tisíc obyvatel, není to asi ve všech parametrech srovnatelné třeba s Prahou. Na druhou stranu zase právě ta menší anonymita je často výhodou a můžete potkávat lidi, které máte za přátelé, za kamarády, opravdu na mnoha dobrých místech a v posledních letech také Škoda Auto společně i se sociálním partnerem, společně i se školou pracuje na tom, aby samozřejmě společně s městem pracuje na tom, aby Mladá Boleslav byla ještě atraktivnějším místem pro život a to samozřejmě pro její obyvatele, ale také třeba studenty. Takže jako taková Mladá Boleslav určitě mladým lidem má co nabídnout a je to místo, kde se dá najít vyžití prakticky ve všech těch základních kategoriích, které mladí lidé mohou a měli by i vyhledávat. Určitě, jenom s vámi souhlasím, potvrzuji vaše slova. Takže milí uchazeči a možná budoucí studenti, nebojte se jít do Mladé Boleslavy. Ano, máme i pobočku v Praze, ale přece jenom ta Mladá Boleslav má něco do sebe. Na tom se asi shodneme tady všichni z nás, všichni hosté. Takže to bylo takhle tady ještě krátce k rozdílu Praha-Boleslav. Dále se nás ptá Lukáš, který by se rád zeptal, jak probíhá výuka při kombinované formě studia. Lukáš, je kombinovaná forma studia, anebo se ptám paní docentky, teď mě napadlo, vy vlastně taky učíte takzvané kombináky. Takže ta náplň toho studijního programu nebo té jednotlivé specializace, podle toho, co ten student studuje, tak je srovnatelná v prezenčním a kombinovaném studiu, akorát, že kombinovaní studenti na to mají méně času. Výuku mají rozvrhovanou na páteční odpoledne anebo na soboty. A těch výukových bloků, když se sečtou ty hodiny té přímé výuky, tak je samozřejmě méně než v tom prezenčním studiu. Čili trochu více se spoléhá na to samostudium, protože náročnost těch zkoušek a náročnost absolvování předmětů je v prezenčním i kombinovaném studiu stejná. Uh-huh. Čili je víc práce na straně toho studenta, bych řekla, v tom kombinovaném studiu, nebo rozhodně, nejenom, že bych řekla, ale tak to prostě je.
z logiky věci než v tom studiu prezenčním. Na druhou stranu naše předměty jsou vybavené studijními oporami, čili co se týče nastudování té látky, tak tam mají studenti ten komfort, že se nemusí probírat těmi tlustými knihami s tvrdými deskami, jak vždycky straším studenty, že by to taky mohli z toho studovat. Mají to už vlastně zjednodušené tady tou formou. A dneska v té distanční výuce je i možnost vlastně si stáhnout, protože většina těch vyučujících přednášky nahrává, tak si stáhnout ty přednášky pro prezenční studenty a vlastně si tu práci samostudia ušetřit. Tak určitě jsem chtěl taky dodat, že další výhodou vlastně této formy studia je, že přednášky a některé i semináře u některých předmětů jsou nahrávané a jsou zpětně přístupné. Online jsou tuším, že měsíc, ale můžete si je i uložit, stáhnout. Jak jsme se bavili v minulém streamu, někteří studenti to například mají jako takový podcast při cestě autem, vlakem, do zaměstnání, do školy a podobně. Takže určitě to je další benefit a já se podívám na nějakou další otázku. Výborně, Pepa se nás ptá. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, zda se dnes budete zabývat i studiem MBA, případně by rád věděl, zda se v budoucnu plánuje výuka MBA i v Mladé Boleslavi, či zůstane pouze online nebo Praha. Ohledně MBA programu mluvil předseda, ředitel programu, pan Štrach z katedry marketingu od nás ze školy a tuším, že to byl první či druhý stream, takže musíte jít trošku dále v těch videích, ale on tam právě také zmiňoval tu MBA studiu. Nicméně zeptám se z našich hostů, jestli by někdo něco rád doplnil k MBA studiu, či tady obávám se, Josefe, že nikdo z nás s tím nemá úplně zkušenost. Nicméně poznamenáme si vás a po případě naše administrátorky z studijního oddělení vás budu určitě kontaktovat. Takže to tady bylo pro Pepu. A ještě než se podíváme na další dotaz, tak bych se zeptal pana Laciny ohledně toho vlastně. Vy už jste, pane Lacino, absolvoval před nějakou dobou a chtěl bych se zeptat, zdali v současné době nějakým způsobem spolupracujete s naší školou, udržujete s ní ještě nějaké vztahy? Tak jak je vidět asi i na dnešním streamu, tak vztahy udržuju, protože jinak bych zde neseděl. A já jsem měl to štěstí, že dá se říct, prakticky od absolvování jsem s tou školou zůstával nějakou formou v kontaktu. Ať už třeba tím, že jsem se věnoval vyučování některých předmětů, potom jsem také podporoval předsedu správní rady, pana Bohdana Vojnara, Škoda Auto Vysoké školy, a byl jsem protokolantem správní rady nějakou dobu. A musím říct, že to bylo strašně zajímavé vidět, jak ta škola se dál rozvíjí, co všechno se v ní děje, jak obrovsky posiluje kvalitu, jak pracuje na rozšiřování oborů. No, nakonec je to MBA, je jedno z témat, které vzniklo na škole, řekněme, takovým organickým způsobem postupně a vyvinulo se za mě i třeba v té online formě ve velice konkurenceschopný produkt, který prostě zaprvé přináší studentům toho MBA velice, velice dobrý základ pro další práci v tom, co v MBA studují, a zároveň je to i v té dnešní době vlastně velice funkční model toho online studia, i když osobně musím říct, že určitě všichni lidé jsou sociální typy a mají rádi, když se mohou setkávat s ostatními, a to třeba u toho MBA studia byl taky důležitý moment, ale uvidíme, co přinese budoucnost. Zkrátka dobře, zůstat se školou v kontaktu bylo určitě i vždy mým cílem. V poslední době už nemám tolik toho prostoru, ale o to jsem radši, když můžu třeba právě se podílet na těchto dnech otevřených dveří touto formou a nějakým způsobem přispět k tomu dalšímu rozvoji a úspěchu školy. Já moc krát děkuji, i my samozřejmě za Škoda Auto Vysokou školu jsme moc rádi, že s námi nadále spolupracujete, a právě třeba dnes, že jsme si vás mohli pozvat jako velmi zajímavého hosta, který vlastně dokáže se na to studium podívat už s odstupem času. Takže vám prozatím moc krát děkuji. Další dotaz máme od Radka. Radek je kmenový zaměstnanec Škoda Auto, má zájem o kombinované studium a jedná se o to, že
Ano, do žádosti zvýšení kvalifikace je potřeba plnit celkový počet dnů volna na přípravu a zkoušky a závěrečnou práci. Dokážete mi prosím tento přibližný počet dnů říct? Moc děkuji. Radku, nikdo z nás zde není ze studijního oddělení, nicméně zkusím se zeptat pana Laciny, i když vím, že pan Lacina nestudoval kombinovaně, ale jestli náhodou nemá třeba nějakého kolegu? Tak tohle je, myslím si, otázka, která by byla určitě hodná k položení právě studijnímu oddělení. Důležitá věc, kterou bych chtěl říct, je ta, že Škoda Auto jako taková dál podporuje určitě vzdělávání svých zaměstnanců a Škoda Auto Vysoká škola je velice dobrou platformou i pro tu blízkost směrem k Škodě Auto jako takové, aby toto studium poskytovala. Samozřejmě ty počty dnů se liší, asi bych řekl, obor od oboru a má to potom svoje specifika. Takže tady za mě by bylo určitě to doporučení ve spolupráci se studijním oddělením to definovat, potom se obrátit na vašeho personalistu nebo vaší personalistku ve Škodě Auto a samozřejmě vašeho nadřízeného a řešit tu věc ve spolupráci tak, aby to bylo ke vzájemné spokojenosti obou stran, aby se vám to studium taky dařilo a úspěšně jste absolvoval a mohl jste to využít ve své další kariéře. Určitě, tak já ještě děkuji takhle za vsuvku vlastně o tom pohledu i ze společnosti Škoda Auto. Radku, nicméně už jsme si vás poznamenali a studijní oddělení vás bude určitě kontaktovat ohledně této záležitosti. Tak, poté se nás ptá Lukáš, kterého by zajímalo, za studenti kombinovaného studia mají nějaké společné aktivity nebo se jedná skutečně pouze o intenzivní studium a toť vše. Paní docentka by zkusila? Vy máte teda na starost hlavně to studium oficiální. No právě. Je to tak, Lukáši, z té oficiální stránky se tedy jedná o to studium samozřejmě. Nicméně vlastně společné aktivity, o kterých hovoříte, trávení volného času, tak to už záleží potom konkrétně na těch studijních skupinkách, na těch seminářích. Samozřejmě v době předkoronaviré a snad za chvilku po koronavirové i studenti kombinovaného studia budou moci v pátek večer či v sobotu po studiu vlastně společně zajít například do nějaké restaurace, společně se sociálně pobavit a tím vlastně odlehčit tomu samotnému studiu. Takže ano, i takhle to funguje, nicméně ze strany školy se nejedná o oficiální vlastně jakoby nějakou organizaci. Já si k tomu můžu jenom dodat. My jako zahraniční oddělení pořádáme různé akce se zahraničními studenty a samozřejmě budeme moc rádi, pokud nás v těchto akcích přijdou podpořit i studenti kombinovaného studia. Pozvánka se neliší pro studenty prezenčního či kombinovaného. Přijít a účastnit se těchto aktivit může kdokoliv. Většinu aktivit nepořádáme pouze v těch, jak to říct, pracovních hodinách od 8 do 4, ale vlastně třeba i odpoledne nebo na večer děláme různé aktivity, kam vlastně můžou přijít i ty studenti toho kombinovaného studia, takže tam není problém. Máme tady i potom různé třeba letní školy, kam není problém se přijít podívat a procvičit si třeba cizí jazyk. Určitě, já ti moc krát beru, děkuji za doplnění, takže takhle Lukáši tedy ještě k tomu kombináckému vyřídí takzvaně. Z dalších komentářů Lukáš a Radek moc děkují a my vám také moc děkujeme za vaše dotazy. Další nové komentáře, dotazy tu nevidím, takže připomínám, určitě se můžete ptát na cokoliv by vás zajímalo. Máte tu možnost taky, proč ji nevyužít. Zatím se zeptám ještě našich hostů, zda by měli něco na srdci, co by chtěli mít na jazyku, o čem by se chtěli rádi podělit? Já bych možná měla, ty jsi tady mluvil vlastně, nebo vlastně paní docentka mluvila o tom individuálním přístupu, já bych ho taky ráda zmínila, je to to pozitivum, o kterém mluvil Dan. Vzhledem k tomu, že jsme menší škola, takže máme tam ten individuální přístup opravdu velký k těm studentům a hodně uchazečů nebo i studentů zaujme to, že je možnost vjet právě někam do zahraničí přes ten program Erasmus+.
Na jiných vysokých školách se to může zdát jako velký souboj dostat se někam na nějakou tu vybranou školu. Já bych za mě určitě chtěla podpořit to, že u nás to zas tak velký souboj nebude. Přeci jenom, jak jsme menší, studenti mají možnost si vybrat více než 60 škol, takže pokud mají zájem a chtějí někam vyjet, stačí zaslat přihlášku a my se určitě vždycky rádi nějak dohodneme na tom, pokud třeba by ten student v tu danou chvíli nemohl, tak se na nás může obrátit i v následujícím semestru a vždycky rádi pomůžeme a podpoříme. Je to přesně tak a zrovna na tebe navážu tedy s tím individuálním přístupem na otázku od Krištofa, který se ptá na přístup školy ke studentům se specifickými poruchami učení, specifickými potřebami. Krištof, já jsem se teďka pročetl tu otázku, nicméně asi nikdo z nás momentálně zde není ten kompetentní na toto odpovědět, ale určitě bych sem zmínil, že zmiňujete jazyky, studium cizích jazyků. Studium cizích jazyků se u nás vlastně dá studovat také individuálně a hlavně v různých cílových úrovních. Vlastně máte možnost si vybrat podle toho, jak se cítíte, a nejenom podle toho nabízíme i vstupní test, vlastně takový, jak bychom ho nazvali, rozřazovací, ano, tak. Ale určitě, jak jsme několikrát zmínili, ten individuální přístup tady je. Nicméně ohledně bližších detailů vás zase bude kontaktovat buď to studijní oddělení, anebo přímo katedra jazyků. Takže Krištofe, nebojte, určitě se vám ozveme, abyste dostal tu nejerudovanější odpověď. Takže to byla tedy otázka od Krištofa. A zeptal bych se ještě paní docentky, jestli máte také něco na srdci, co byste chtěla ještě sdělit, si vás něco napadlo, nějaké doplnění, komentář? Tak možná mě napadlo, a to by bylo spíš téma pro vás, říct něco o tom body systému, což je takový celku důležitý aspekt toho rozhodování, může být pro ty studenty, protože jim to může pomoci v tom rozjezdu, té počáteční nejistotě. Určitě, já vám děkuji za připomenutí. Paní docentka zmínila tedy takzvaný body systém, což je, dalo by se říct, program, který na naší vysoké škole běží už pár let. Spočívá to vlastně v tom, že v současné době je nás momentálně kolem 30, bych řekl, studentů napříč všemi specializacemi, obory, semestry z Prahy, z Boleslavy. Jsme tam jak navazující studenti, tak bakaláři, takže opravdu průřez vším možným, když to tak řeknu. A ten body systém má takovou úlohu, že pokud vy si podáte přihlášku k nám na školu, tak náš systém automaticky vlastně vás přiřadí podle místa bydliště k vašemu nejbližšímu takzvanému badíkovi. To znamená ten studijně starší student, jako jsem například já. Takže pokud já jsem z Libereckého kraje, pokud tedy jste z Libereckého kraje a vyplníte přihlášku, tak já vám zanedlouho na to napíšu, zeptám se vás, zda máte nějaké otázky, nabídnu vám poté později termín společné schůzky, kde už budete moct vlastně mít možnost se poznat s vašimi budoucími spolužáky. Takže ten body systém tu není jenom před začátkem studia pro vás, ale vlastně i v průběhu prvního roku, v průběhu prvního semestru a roku, a vlastně veškeré dotazy, které budete mít, veškeré nejasnosti, pochyby, tak vlastně ten badík je tady právě proto, aby vám s tím vším pomohl. Protože my jako studenti sami máme ještě v živé paměti poměrně to, jak náročný a nezvyklý vlastně může být přechod z toho systému výuky na střední škole na ten vysokoškolský systém. Takže pokud nevíte, co to je syllabus, kredity, jak si dělat rozvrh a tak dále, tak právě body systém je tady proto, a hlavně teda jeho členové, takzvaní badíci, jsou tu proto, aby vám s nástupem pomohli. Takže já moc krát děkuji za připomenutí. Určitě body systém taky dobrý benefit vlastně pro nastupující studenty. A pokračoval bych Adam Lacinou, naším třetím hostem. Zdali i on by něco rád sdělil, něco ho napadlo, nějaký komentář a podobně? Tak z toho, co jste i říkali vy, ono třeba to téma těch cizích jazyků, to je, řekl bych, na mnoha vysokých školách dnes stále ještě podceňované téma. Pořád je jakási představa, že studenti přichází s velice již dobrou znalostí ze středních škol, nebo že se to neučí nějakým způsobem sami, což je nutno říct, bohužel představa ne zcela reálná. Na Škoda Auto vysoké škole prostě to studium jazyků je nedílnou součástí, je pevně zakotveno v těch osnovách a vlastně probíhá po prakticky celou dobu toho studia, to bych řekl, že v kvalitě, která není
úplně obvyklá. Je to pochopitelně pro školu nákladná věc, protože musí investovat do učitelů, musí investovat ten čas, ale je to věc, která se vyplácí. Vyplácí se hlavně při hledání zaměstnání, protože dneska už je zase běžným jevem, že zaměstnavatelé hledají takové absolventy, kteří minimálně jeden jazyk umí skvěle a druhý k tomu umí aspoň nějak, nebo umí dva skvěle, případně víc. A zkrátka tady, pokud mají studenti tu možnost, tak je dobře, když ji využijí, a škoda auto vysoká škola takové možnosti nabízí. To je za mě jeden bod, když bych měl reagovat na to, co jste říkali. Potom samozřejmě jsme se bavili o tom tématu Mladá Boleslav Praha. Mně přijde i velmi dobrá ta kombinace právě možnosti vybrat si dneska to místo studia. To za nás úplně ještě nebylo, bylo to tehdy směřované primárně do Mladé Boleslavy. A zase je to téma, které může pro spoustu lidí být atraktivní v tom, že zkrátka můžou spojit ten pražský život se studiem Škoda Auto vysoké školy, přitom si stále udržují tu blízkost k zakladateli, ke Škoda Auto. Nutno ale říct, že už taky dneska Škoda Auto vysoká škola má spoustu dalších partnerství, spoustu dalších firm, se kterými je v kontaktu. To si myslím, že tady dneska ještě neúplně zaznělo. Zaznělo tady 60 zahraničních třeba spolupracujících vysokých škol, ale zároveň jsou to desítky firm, se kterými Škoda Auto vysoká škola spolupracuje. Ty potom nabízí praktikantské pobyty. Myslím si taky, že tady ještě dneska nezaznělo, že Škoda Auto vysoká škola stojí na bázi povinných praxí. Vy vlastně v rámci bakalářského studia půl roku člověk tráví na povinné praxi ve firmě. To je zase téma, které je velice neobvyklé. A prostě tomu člověku během studia umožňuje vyzkoušet si praktické uplatnění toho, co se ve škole učí, případně navázat kontakt s tou praxí, navázat kontakt třeba se svým budoucím zaměstnavatelem, s lidmi, kteří potom mohou mu nabídnout dobrou práci po absolvování. A tohle všechno jsou momenty, které fungovaly velice dobře za nás, myslím si, že fungují i dnes. A ta doba i teď vlastně po pandemii, až skončí nějakou formou ta nejtěžší fáze, tak bude velice důležité právě prohlubovat tyto kontakty, pracovat na tom, aby mladí lidé nacházeli dobré uplatnění v praxi. A tady bude pro ně Škoda Auto vysoká škola obrovskou konkurenční výhodou na tom trhu, aniž třeba si to před 3-4 lety, kdy začínali studium, mohli vůbec uvědomit, jak důležitý prvek to pro ně bude v té době, která přijde. Pane Lacená, moc krát děkuji. Určitě mohu potvrdit vaše slova jenom a doufám, že i naše uchazeče toto zaujalo a motivovalo. Já ještě doplnil jste nás o jazyky, tak já ještě taky maličku doplním, kdyby vás jakožto uchazeče zajímalo, jaké vlastně jazyky u nás můžete studovat. Je to samozřejmě angličtina až na cílové úrovni C1, dále je to také němčina na této cílové úrovni a dále vyučujeme u nás ruský jazyk, španělský jazyk a čínský jazyk. Takže si vlastně budete moci vybrat, můžete studovat klidně 3 cizí jazyky, zdali vám to bude vyhovovat, není problém, a studujete 3. Takže to je taky super výhoda. A ještě byla zmíněna povinná praxe, to je, máte pravdu, že to jsme zatím ještě nezmiňovali. Nicméně, abych to v krátkosti shrnul, povinná praxe v 5. semestru, jedná se o tedy 6 měsíců vlastně takové zkoušky pro studenta, jak se vyzkoušet, jaké je to opravdu chodit do toho zaměstnání, kdy 8 hodin denně chodí vlastně do výkonu té práce. A je to už považováno jako standardní zaměstnání zkrátka. Takže se všemi povinnostmi, se všemi výhodami a tak dále. To je i důvod možná, proč jste si říkali, že délku studia uvádíme 3,5 roku, tak je to právě proto, že ten půl rok je navíc v tom 5. semestru vlastně tvořen tou povinnou praxí. Jak zmiňovala Barča, povinnou praxi můžete vykonávat i v zahraničí, některém z našich partnerských podniků, a je to tedy na vás, zda budete chtít pracovat 5 měsíců v zahraničí či u nás v tuzemsku. To by bylo takhle ještě krátce k tomuto. Honza se nás potom ještě ptá, zdali se v průběhu studia, dají se v průběhu studia zvládnout oba programy Double Degree a Study and Work.
Double degree a study and work. Double degree vlastně funguje tak, že vy strávíte semestr, jeden semestr na zahraniční partnerské univerzitě, a study and work je program, který vlastně máte společně se svou bakalářskou specializací, a v průběhu toho programu study and work, tak vy vlastně musíte plnit určitý počet hodin, vlastně, kdy docházíte do zaměstnání. Teďka úplně nevím, ten study and work je na celé bakalářské studium? Study and work je na celý bakalářský stupeň studia. Samozřejmě je zde ale zase ten individuální přístup, takže pokud by tam potom došlo k nějaké dohodě s tím zaměstnavatelem, je, myslím si, že by mohlo se, nechci samozřejmě mluvit za studijní oddělení, ale se tohle nějak řešit potom s tím daným studentem, pokud by měl opravdu velký zájem na to vyjet do toho zahraničí a studovat ten double degree program. Takže Honzo, určitě zase ten individuální přístup, co tady zmiňujeme, tak to opravdu platí a funguje. Takže neváhejte se optat přímo na studijním oddělení a oni vám určitě, kolegyně vám určitě rádi pomohou a poradí. Dále se nás ptá Josef. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, zda-li je možné pro studenty na kombinovaném studiu vyjet do zahraničí, například do Bentley v rámci praxe? Baru? Určitě ráda odpovím. Jak říkám, jak jsem již říkala, my neděláme rozdíly mezi prezenčními a kombinovanými studenty, takže pokud student má zájem, bude samozřejmě i vybrán danou společností, protože potom ty pohovory samozřejmě s tou zahraniční společností probíhají přímo mezi studentem a tím daným zaměstnavatelem, tak tam není problém vyjet. Samozřejmě pokud jste kombinovaný student, předpokládá se, že již plně pracujete, takže potom by se muselo ještě domluvit, nebo vy byste se musel domluvit se svým současným zaměstnavatelem, zda vás na těch 6 měsíců nebo i delší dobu pustí. A takže to tady byla pro Josefa a ještě se Josef ptá, další otázka, jestli studenti na kombinovaném studiu mohou získat certifikáty, které škola nabízí. Josefe, naše škola nabízí vlastně několik certifikátů, zmíním například ty jazykové, tam určitě jak studenti kombinovaného, tak studenti prezenčního studia mají stejnou příležitost, jak tyto certifikáty získat. Jedná se o certifikáty z anglického jazyka a z německého jazyka. Pokud jste měl na mysli certifikáty takzvané odborné, tam je například certifikáty nákupní expert či ty logistické z prvního a druhého stupně, tak i jako student kombinovaného studia samozřejmě máte možnost, pokud splníte ty podmínky, které jsou uvedeny na našich webových stránkách, tak samozřejmě i jako student kombinované formy studia máte možnost tyto certifikáty získat. Takže to ještě takhle pro Josefa. Ještě mě napadlo, při minulém streamu jsme měli otázku, vlastně ohledně té aktuální doby, když se posunují maturity a podobně, zdali budeme posouvat i termín, do kterého budeme přijímat žádosti o zařazení do motivačního programu. Ano, už to máme potvrzené a jsou prodloužené do konce května. Takže pokud někdo máte zájem o to přihlásit se do motivačního programu a tím pádem u nás studovat celého bakaláře anebo inženýra zadarmo po splnění podmínek, tak určitě máte tu možnost, a to právě až do konce května. Takže to bylo ještě takhle dále. Momentálně komentáře další nevidím, tak ještě zkusím zeptat hostů, zdali by něco rádi doplnili, nejdřív těch ve studiu. Okavat nic, tak ještě se zkusím zeptat pana Laciny, zda by ještě před závěrem měl něco posledního, co bych chtěl sdělit. Já si myslím, že většina těch témat už nějakým způsobem byla oslovena. Co ještě třeba úplně nezaznělo, je to, že celá řada těch kateder nebo celá řada potom programů spolupracuje s odborníky z praxe i v rámci výuky. To znamená, že máte nejenom tu výuku vedenou vašimi učiteli, ale také jako hosté přichází odborníci z praxe. Odborníci z praxe vám také mohou vést třeba bakalářské nebo diplomové práce nějakou formou, respektive být třeba konzultanty, což je taky výhoda, protože to trošku vykročí z toho čistě akademického světa, zase vás to propojí do i třeba často právě lepšího výsledku
a lepšího zpracování těchto závěrečných prací, protože zkrátka máte přístup k informacím, které se jinak získávají těžko. Můžete udělat dotazníkové šetření, nějaké řízené rozhovory, moderované. A to jsou všechno témata, která jsou takovými drobnými střípky. Ono to není tak úplně vidět na první pohled, ale potom v praxi vám přinesou mnohem víc zkušeností, které vy zúročíte v budoucnu. Stejně tak, a to taky nezaznělo možná dostatečně důrazně z mého pohledu, je to, že si můžete některé předměty ostudovat v cizím jazyce, což je samozřejmě náročné. To je jedna z těch překážek, které třeba člověk si může sám položit, aby je musel překonat. Ale zase vás to mnohem lépe jazykově vybaví, připraví. Jedna věc je jazyková výuka jako taková, druhá věc je potom samozřejmě praktické využívání toho jazyka, práce s ním, být schopen v něm napsat třeba nějakou práci, obhájit tu prezentaci, vysvětlit kolegyním, kolegům. Často se tam taky potom setkáte s lidmi třeba jiných národností, takže si uděláte i kontakty, které pak můžete využívat a procvičovat ten jazyk třeba právě i po škole při nějaké té jiné, řeknu, volnočasové aktivitě. Takže tohle jsou všechno momenty, které zase jsou pro studenty určitě velkým přínosem a ten počet těch možností s tím, jak se škola taky internacionalizuje a posiluje právě svoje kompetence v této oblasti, tak roste každým rokem a je to zase významný počin. A samozřejmě i to navázání školy právě na ty firmy a primárně na Škoda Auto je prostě zárukou kvality. Prostě firma jako Škoda Auto si nemůže dovolit, aby investovala prostředky a své jméno do něčeho, co nebude fungovat. A to si myslím, že je v té dnešní, často neúplně jisté době docela důležitým závažím na těch vahách, pokud se někdo rozhoduje na nějakou školu jít. Určitě a moc krát děkuji takhle za vlastně krásné slovo o naší škole ještě. Jak jsem zmínil už minule, doufám, že naši uchazeči a naši budoucí studenti si vlastně toto takzvaně vezmou k srdci. A opravdu všechno to, co říká pan Lacina, vlastně pochází z jeho zkušeností a opravdu to tak u nás funguje na naší škole. Takže opět můžeme jenom potvrdit, já i hosté ve studiu, že to tak opravdu je a takovéto benefity naše škola opravdu nabízí, takže neváhejte. A pojďte studovat k nám do Mladé Boleslavy nebo do Prahy na Škodovitou vysokou školu. Já si myslím, že náš čas pomalu nadchází, takže já vám mockrát děkuji za to, že jste se s námi dneska dívali, za to, že jste kladli dotazy do komentářů. Kdyby vás zajímalo cokoliv dalšího, určitě neváhejte, připojte se na další stream, který bude tuším už za 2 týdny. Zároveň veškeré informace, které by vás zajímaly, najdete na našich webových stránkách www.savs.cz jako Škoda Auto Vysoká škola, proto SAVS, anebo na webových stránkách naskokpredstartem.cz, které jsem zmiňoval na začátku, na kterých probíhá i ta soutěž, o které jsem vám říkal, takže neváhejte, vyplňte přihlášku a můžete být vylosováni a získat studium u nás zdarma na semestr či na celý rok. Takže to bylo tedy krátce slovo závěrem. Já bych ještě moc rád poděkoval našim dnešním hostům, Báře Bukovanové, docentce Čižinské a absolventovi Škoda Auto Vysoké školy panu Lacinovi, že se k nám dneska přidali. Takže já moc krát děkuji a s vámi, naši milí hosté, se už pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně, ještě jednou děkuji a nashledanou, ahoj. Na viděnou. Naschle. Naschledanou.